Jo, tak jsme rádi, že jsme vyhráli, samozřejmě to jsou to skvělý tři body do tabulky, ale určitě máme z čeho se učit a pokračujeme dál, no. Kruček po kručku a doufám, že to bude lepší a lepší. Dal si dva góly, přidal si jednu asistenci, tříbodový večer od roku 2022, tak z toho osobního pohledu, jak ten zápas dneska hodnotíš, jak se ti hrál? Tak vždycky to může být lepší, ale samozřejmě hraju se skvělýma hráčima, spoluhráčima, takže mi to určitě usnadňujou a je to sranda s nima hrát, takže jsem za to rád a uvidíme, jak to bude dál. Jak ti sedí ta pozice týka prvního centra? Beru to den ode dne, samozřejmě máme široký kádr tady, takže myslím si, že tam může hrát spoustu kluků a jdu do zápasu tak, jak do každého jiného a chci tam odevzdat maximum a dneska to dopadlo takhle, takže jsme to rádi a bereme ty tři body. Co se stalo z vašeho pohledu v té druhé třetině, kdy Vítkovice snížili na rozdíl dvou gólů? Výpadek, no, nevím, co na to moc říct, samozřejmě musíme hrát celých 60 minut, o tom je hokej a budeme to potřebovat i do playoff, takže musíme se z toho ponaučit a věřím tomu, že budeme lepší. Na třetí třetině už jste ani jednou neinkasovali, udrželi jste ten náskok, tak přišli a tam nějaké pokyny jiné od trenérů v kabině před tou třetí třetinou? Tak určitě jsme si k tomu něco řekli, protože ta druhá třetina určitě nebyla dobrá a ta třetí nebyla o moc lepší, takže myslím si, že se na to musíme podívat a začíná to už v tréninku samozřejmě a jak už jsem říkal, jít den ode dne a chtít být lepší každým dnem a to nás pak posune do toho cíle, co chceme, no, takže musíme makat a doufám, že to bude lepší a lepší. Na závěr, jak jsi užil zase zápas před domácími fanoušky po delší době? Jo, je to super, samozřejmě tady je skvělá atmosféra a ženou nás každý zápas, takže jsme za ně samozřejmě strašně vděční a rádi, že chodí a chceme podávat co nejlepší výkony pro ně. Developerská společnost D+D Real, generální partner HC Dynamo Pardubice.